Amazonové hoře. A tohle je speciální díl za překonanou hranici 10 Není od překonaná, jenom je to jenom hranice. Je to hranice a pojďme na to. Říkají, že jsme si s Leontýnou vybrali takovou fackovací challenge a bude to u mě i na kanále druhá část. Nebo druhé video, prostě budete u mě na kanále. a u mě taky. Točíme tady. Jo, takže znáte to možná, ale my to ještě vysvětlíme. Jde se to tak, že prostě Kuba mi dá menší patičku a já mu dám o něco větší. Ale o trošku. A kdo to už nevydrží, ten druhý může dát úplně tu největší facku na světě. Ne, když to nevydrží, tak prostě končí a prohrál. Když třeba já si dám, že bude ještě, tak jsem vyhrál já. A když Kuba nebude chtět, tak to vyhrál já. Chápete to všichni, tak pojďme na to. Začínáme. Leontýno. Neuhýbej. Ale Já už nechci. no, taky uhýbáš. Taky uhýbáš. Už nechci. Vyhrála jsem 1-0. Tak. A teď třeba budeme natáčet. Hej, no tak Znovu. Aha. Tak maličko. Taková to není malička. Taková je pohlazí. Dělej. Ale ty jsi strašně rychlá. Ale velký rozměr. Ne. Já už nechci. Vyhrál jsem. Ale to už mi dal. Nedal. Znovu. Ale už nechci. To byla velká, když já začnu. Dobrá, ten začne. A ty oni jsou o trošičku větší. Jo, to vyšlo. Znovu už trefila. Oh shit, to bude bolet. Počkej. Tak. Znovu 2, takže já dám taky. Jednu malou a jednu velkou. Jednu maličko. Dá malou, ježišmarja. Počkej, tak jednu velkou. Ale jakože to byla velká. Dej se jako ruky. Stačila umnout. Okay. Ale to bylo málo. Já nehrál. Vyhrál jsem 3-0. Vyhrál jsem 3-0. Tak a teď si něco ještě domluvíme a počkejte, to bude to Kuba. Už to máme domluvený. A tady bude konec, takže jestli jste poznali, že to je speciální díl, tak to je fakt velký speciální díl. a u mě kanále nebude fackovací challenge, ale bude poznací challenge. Takže čau čau.